Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u dalšího herního videa. Dneska si zahrajeme TCG Card Shop Simulator. Co vlastně budeme dělat? Budeme mít shop, kde budeme prodávat kartičky vlastně s Pokémonama. Ale nejsou to Pokémoni samozřejmě, jsou to Tetramoni. Jak se bude jmenovat můj shop? Radek Zadek Shop. Samozřejmě konform. Já jsem tady tu hru samozřejmě vůbec nehrál a vůbec jsem na ní nebyl závislý, jo. Samozřejmě to hraju poprvé a vůbec nevím, co se tady děje. Teď já, znáte mě, já bych vám určitě nelhal. Budeme otevírat, teda nebudeme otevírat kartičky, já samozřejmě nemám tady ten shop jenom kvůli tomu, abych mohl otevírat nekonečně moc karet a nikdy jsem já osobně v životě nezbíral takovýhle karty, zvlášť jsem určitě neutrácel svoji youtuberskou výplatu za tady ty karty, protože to by bylo samozřejmě úplně šílený. A určitě doma jich nemám třeba tisíc, možná víc jich mám. To je, teda já ne, já jsem Radek Hrádek. Rady je má, už jsem si spletl svoje alter ega. No, takže klasicky vyskládáme naši šelfku. Vyházíme krabičky. Ježišmarja, kámo, tady ten týpek je tak pomalej. Nečum. No, ale nejlepší část, jo, tohle je samozřejmě to skládání, super, satisfying a tak dále a tak dále. Ale nejlepší část je, že jenom nastavíme price. Market price, tak 2,5, aby se to líp počítalo. Je! To je výrání karet, kamaráde. $6. Nic moc. Ukaž mi, co máme tady. Všechny basic. Samozřejmě v tady těch jako základních je malá pravděpodobnost, že vám padne něco rare. Holografická tam byla jedna, no. Ale víceméně chápete, princip hry je, že máte shop, vyděláváte prachy a tím pak jako dotujete vlastně tím shopem svoji závislost na kartičkách imaginárních zvířat, který potom sbíráte, můžete vyměňovat, prodávat prostě a tak dále a tak dále. Samozřejmě tady můžete prodávat i další věci, nemusí to být jenom karty. Dorozbaluju ten balík a ukážeme si, co všechno, že tady můžete koupit. Přemýšlím, jestli z toho uděláme sérii nebo ne, protože jakoby já to budu hrát tak jako tak, jestli vy budete koukat nebo ne, I don't care. Tohle je můj asi už pátý shop, protože bohužel ta hra ještě není úplně dodělaná. Ale můžeme tady prodávat z nějakého důvodu cleanser, což je potom dobrý, protože sem jako chodí smradlaví lidi, který pak musíte čistit cleanserem. Samozřejmě card sleeves, to má jako každý normální, kdo sbírá karty. Card sleeve licenzovaný. D&D dices, klasicky na dračák. Card sleeves, který má jako ty obrázky, které jsou něco dražší, deck boxy a tak dále, plakáty. Pak máme tady samozřejmě plaštíc, ale co nás zajímá, jsou ty karty. Jo, čím lepší bude ten shop, čím větší bude level, tím lepší karty můžete prodávat. Bohužel, my jsme jenom na začátku, jo, tady. A samozřejmě, jak říkám, tohle to není. Ten shop není kvůli tomu, jenom abych jako otevíral karty. Samozřejmě, že ne. Já je budu prodávat časem, jenom pro good luck si myslím, že by se měli otevřít z každý té sekce 8 balíků nebo 10, nebo kolik si jich vezmu. Jenom pro jistotu, aby jsme otestovali zboží prostě. To musíte jako, když prodáváte drogy, tak je nejlepší testovat to zboží, prostě sám na sobě. Jako, jak to můžete prodávat, ten nějaký produkt, dokud ho neotestujete? Myslete na to, hoši. Nevymýšlím si tady blbosti. No, teďka jsem myslel, co tam bylo.
Pak se koukneme, co všechno máme za karty, to se nebojte, já to jenom dootvínám. Já to tak satisfying. Už vidím, že budem nám podají pořád ty samý. Tady pak vidíme, jo, ty rare karty, které stojí o něco víc. No tohle nejsou ani zas tak rare, jo, jsou prostě 4, 2, 3 dolary. Pak tady máme ty basic karty. Pak vidíte, no, že tady máme duplikáty prostě, který pak můžeme když tak prodat za nějaký drobný, jo. Protože tady ten padá nejvíc, tak stojí 5 centů prostě. Jo, dalších 8 balíčků. Jak říkám, musíte nejdřív otestovat to zboží, jinak to není jako ono. Pak tomu jako, jak můžu vědět, že mám dobrý produkt, dokud ho nebudu testovat. Jak můžu vědět, že mám dobrý produkt, dokud ho neotestuju, dokud jako neucítím ty karty. To byl dobrý půl docela. To byl docela dobrý půl. Já jsem dřív jako chtěl dělat channel o tady tom, o sbírání karet a celkově jakoby nerd věcech, protože já vám řeknu tajemství, já jsem asi nejvíc nerdy z našeho týmu. Já jsem hrál dračák jako malej, prostě měl jsem kamarády, kteří to se mnou hráli. Sbíral jsem kartičky Yu-Gi-Oh! Pokémony. A ne ani, abych to hrál, já jsem hrál trošičku Magic, ale spíš kvůli tomu, že mě to strašně jako bavilo. Já jsem zbožňoval Pokémony, zvlášť asi prvních 8 sérií jsem viděl, mám pocit. Ty nejnovější Pokémony mi už nic moc jako neříkají, protože jsem objevil samozřejmě potom One Piece. Jako. A do toho jsem investoval všechen svůj čas. Což jako, by the way, One Piece má, mám pocit taky karty. Kolik to stojí? To je dobrý půl, jak svině, ty vole. Vidíte, proto testujeme ty deky. Jediný problém je, že to všechno zabírá strašně moc času. Pěkně. Zase dnes těch... Ježišmarja, to klikání je hrozný. Řekni mi. Miluju ty čísla, když jdou nahoru. Další rare. No a teďko budou samý basic, ty vole, no samozřejmě. To je tak RNG, ty vole, já to úplně nesnáším. No to je vlastně celý ten gameplay. To z toho jsem všechny. Jo. Já to nebudu zdržovat, jo, lidi. Já vám ještě ukážu, co se tady dělá. Naskládej to tam. Ty krabice tam necháme, protože jsem moc línej, to potom to. Jo, to už nic nemá, jo. Otevřeme, vyděláme nějaký kešíky. No, jenom jsem to říkal, ty vole, už jsou tady smradlaví lidi. Ježišmarja. Což je dost jako pravdivý, ty vole, pokud někdo byl na nějakých jako anime srazech a tak dále, tak víte, že fakt jakoby to je největší problém s tady těma lidma, kteří jsou nerdy, že občas ta hygiena pokulhává, no. Nagle. Byl jsem na hodně srazech, kdy to bylo fakt jako příšerný, ty vole. Nedej bože, pak potkáte furíky, ty vole, který mají plenu na sobě. Jelikož nejsme moc známí, tak než sem jako budou chodit lidi, tak to bude chvíli trvat, než se to jako rozřekne, že máme nejlevnější deky ve městě. Jinak je to vlastně klasický simulátor supermarketu a gacha spojená v jednom, jo. Nic jiného to vlastně není, ale mi to strašně moc baví to hrát. Tak pojď, kamaráde. Jako já bych chtěl lidem ukázat ještě nějaký věci, jo? Že bychom si třeba koupili stůl na hraní a takovýhle blbosti. Můžu si už něco koupit? Asi ještě ne, co? Jo, můžu. Rovnou koupím dva stoly. Protože to z toho samozřejmě pak z toho budeme vydělávat taky. Počkej, kámo. Moment. Napoj se, hezky.
Ježišmarja. Jo, tady budou potom chodit lidi hrát turnamenty, že si můžeme udělat jakoby event. Tady pak můžeme nastavit, aby jsme viděli nějaký cache. Zaplaceno všechno máme. Můžeme pak rekrutovat lidi samozřejmě klasicky. Rozšiřovat ten shop, to vám ukážu za chvíli. Kamaráde, děkuju. Jo, že pak můžeme rozšiřovat ten shop. Už můžu rovnou, jo? Na ten of money. Kupujte si to! Nechci si zahrát? Co? Ne? Jo, proto dáváme jakoby, proč dávat rovný ceny, aby to bylo potom jednodušší pro vás a mít jako levnější ty ceny, aby jsme měli co nejvíc lidí, kteří si budou koupit karty nebo si přijdou zahrát na našem herním stole. Máme prvního hráče. Přijde ještě někdo? Borci. Můžete si zahrát. Běž. Pěkně. Přemýšlím, můžeme dělat rovnou poličku, a co tam můžeme dát? Už to máme nějaký... Problém je, že na tom jako nic moc nevyděláte, no. Se to zatím připravíme. Děkuji, pane. Vydělávám na poličku. Doplníme stok. A pak budeme muset ještě koupit ten odsmradňovač na ty lidi. Počkej. Autosend. Shop level 5. Pak tady máme small warehouse. A tak dále. Prosenou shelf. Workbenche. Můžeme přikoupit counter, samozřejmě display case, aby se mohli prodávat potom ty karty. Já jsem vás neviděl, šéfe. Sorry. Nechcete si koupit karty? Karty někdo? Karty? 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 Haló? Jo, tady neviditelná zeď, ty vole. Tady nikdo není, ty baráky jsou prázdný, tady nikdo nebydlí. Tady nikdo není ani na ulici, ty vole. Hochu, co, karty? Karty, nechceš si koupit karty? Prodávám karty. Kamo, týpek prohrál prostě a jde si koupit další karty. To je tak typický, ty vole. Oh, můj bože, 10-10 simulátor, fakt jo. Jak říkám, jo, tady ta hra ještě v early accessu, takže tady jako nejsou mise, jsou tady dva nebo tři tásky, to je tak všechno. Jo, tohle je to jako by teprve na začátku, je to nějaká 0.39 verze, kdy jako přidají mnohem víc věcí. Kdy, nevím, jo, nevím, můžeme zatím jako, jestli se to budeme dělat samozřejmě, sérii nebo ne, je na vás. Dejte like, napište komentář, odběry a tak dále, jestli vás to baví nebo ne. Pokud vás to nebaví, možná je to mnou, jo. Ale myslím si, že tady jakoby do toho levelu... No to je 70 level, 70 levelů, to už jenom jako čistě grind, jo. Ono se to jakoby nic moc nemění, jo. Jakože máte jenom větší a větší sortiment věcí, který máte. A samozřejmě nejdůležitější je, že máte jako čím dál větší přístup k těm rare kartám. Nice, můžu si koupit tu poličku, což samozřejmě je to nejdůležitější pro nás. No ty věci rare. Stačí mi dva stole, nebo ne? Takovou teoreticky můžu dát sem. Můžu to dát sem? Haló? Dobrý, když tak to potom, když tak posunem. Je, tady je řada dvou lidí, pane bože. Dej mi prachy.
250, bam, bam, bum. Tam naskládáme nahoru tady ty, aby se potom mohli když tak sprayovat na lidi, kteří smrdí. Market price. 13,90. Aby jsme byli krásně v profitu. Napadá. Na tady tam nejde moc vydělat. Díky, zaplatili jste mi, tak čau. Přišli jsme o hodně peněz, ty vole. Tak, můžeme prodávat boxes, ale ten jsou to vlastně ty samý basic license karty, jo. My jsme chtěli ty rare karty a epiky. Tak dobrý den, dobrý den. Já jsem zapomněl otevřít packy na začátek dne, ježišmane. Moment, pro štěstí, pane. Moment, otevírám, vole, karty. Jako, zákazníci jsou důležitý, no, ty vole, to budou. To už ty rare věci nebudou padat, si myslím. Jsme měli ten první den, ty vole. Not bad. Představte si, že se prostě nakupujete a týpek si to vydá karty, ty vole. Tu. To bude tak $5, ne? Ty vole, $22. Pěkně. Not bad. Se opakujou. 13,90. Jo, hele, lidi, tady bude strašně moc střihu toho, jak grindu, protože jako ten začátek je fakt heavy, ty vole. Ten začátek, než tam přijdou ty lidi vůbec. To je tak jako občas nudný. Jako já většinou času otevírám jenom ty packy, což můžeme asi udělat i teď. No, všichni čumí, jak hrajou, dobrý. Tak já si zatím budu otevírat svoje packy. Streamujeme. Co tady máme? Not bad. Nějaký dobrý pool? Ne, bullshit. Kompletní bullshit. To budou tak dva dolany. Víte dokonce. Já jsem všechno to štěstí potřeboval fakt ten první den, ty vole. Prostě nic tam nepadne, ty kámo. Ty basic packy jsou takovej scam i v reálném životě, jo. Ale tady to ještě větší scam mi přijde, ty vole. No, i když ne. V reálném životě je to větší scam. Yeah. Ty vole! Vykoupí snad celý ten, kolik jich bylo. Kamera... 90 dolarů. Je fucking crazy, ty vole. 52, pane. Lidi, mezi tím, co tady nikdo není, já jsem tady jakože třeba 5 minut nikdo nepřišel teďka, ty vole. Total value našeho portfolia je docela dobrý. Dáme to podle prices. Ty krásu, a to jsou dobrý půl jak svině, no. Tak můžeme prodat některé ty karty. Pěkně. No. Jo, je to nejlepší. Máme strašně moc těch cheap, ty vole. 14krát mi padl tajto, vole, za 4 centy, bože.
Hrajete, ty vole. Potřebuji $400. Lidi, kupujte si něco, ty vole, tady nikdo není prostě zase. Ježíš Maria. Ty vole, tak ten byl creepy. Já vám nelžu, tady prostě tady nikdo nebyl celou dobu, nikdo. Ušetříte 1 cent, ty vole. Ušetříte 18, nebo 28 centů. Tady 7 centů, ty vole. Tady 8 centů, hoši, jakože to je docela levný, jo. Každý cent se počítá. Halíře dělej talíře, jo, jak se říká. Na první, myslím si, že na první 2 dny, not bad. Jestli vás to zajímá, jestli vás to baví, dejte like. Ještě jako otevřu pár karet, aby se s vámi rozloučil, jo. Myslím si, že to je ta nejlepší část tady té hry. Nejsem na tom závislý. No a samozřejmě ani jedna zajímavá karta, ty vole. Tam budou Platinum Basic karty, co? Byl jsem voskemován, ty vole. Něco dobrýho, nakonec videa, dej mi něco dobrý. To je asi ne, lidi. Aspoň jedna holografik. A jedna zlatá. Jako teoreticky... Až koupím ten stůl, tak se mi ty peníze určitě vrátí. Profit $247, jo! Hele, zase, pokud se vám to líbilo, dejte like, napište komentář, jestli v tom mám pokračovat nebo ne. Já nagrindím nějaký prachy do příštího dílu a my se uvidíme příště, dalšího videa. Čau!